máme. Kde jsi, Jeny? Já jsem jí dala Verče. Ona jí dala Verče. Máme se. Hlavy nahoru. Mám jít ještě do městě Poděbrady. Takže dovolte, abychom se vzájemně představili a přivítali. No podle toho, kde se jaká část ozve z toho mostu, tak víte, kde kdo má své fanoušky. Tak já doufám, že budete strategicky rozmístěni všichni potom po celé délce. Těch 80 vedoucí Martina Vašusová a Andrea Romanová. Pražské mažoretky. A vedoucí Kateřina Václavková, Jana Romanová, Tereza Šeflová. Tak já bych vás přivítal zde na mostě Jana Palacha. To s tím nemá co dělat to jméno, ale je to naše soutěžní plocha, tak dovolte, abych vám za sebe popřál, aby vám to tady všem vyšlo tak, jak jste si to připravili. Porotě přeju spravedlivé oko a dovolte, abych prohlásil dnešní kolo, zítřejší taky, národního šampionátu za zahájené. Hodně úspěchů.
finální znělka národního šampionátu. Dámy a pánové, dovolte teď jenom poslední. Tedy vaše výkony, a protože to posílá přes Wi-Fi, tak de facto okamžitě prostřed. Ano, takže vůbec nikam nechoďte ani na pravo, ani na levo, ale prostřed. Organizační kapela, mažoretky. Ano, někdy tam je taky. A přesně tolik pochodových věcí. Thank you.
Zvuk.